Pátek 9. března se v Kulturním domě v Rychvaldě konalo společenské setkání při příležitosti Mezinárodního dne žen, které pořádala základní organizace a zastupitelé za KSČM v Rychvaldě. Pozvání přijali starostka města Rychvaldu paní Šárka Kapková a poslankyně parlamentu České republiky paní Milada Halíková. V úvodu kulturního programu vystoupila z domu dětí a mládeže v Rychvaldě taneční skupina Rychvaldě. Předseda a základní organizace pan Svardek ve svém vystoupení připomenul historii vzniku Mezinárodního dne žen a v závěru svého vystoupení popřál všem ženám k jejich svátku. Po něm krátce vystoupili starostka paní Kapková a poslankyně paní Halíková. Závěr kulturního vystoupení se směsí lidových písní patřil cymbalové muzice Březinka ze základní umělecké školy v Rychvaldě pod vedením paní učitelky Indruchové. Pak již následovala volná zábava.